Už. Dobrý den. Je 5:25, vítám vás při dnešní zprávě. Chtěli jsme jenom říct, že Hrdečka už má kafe vypitý. A můžu běžet třeba po 3 schodech, víte co? Necháme si tady věci. A tady? Na challenge. Ne, necháme. Musíme doběhnout do naší třídy. Nesmíme si spoléhat patro. Bydlíme na 2. patru? Ano. Úplně jak levo. A jestli nám tam někdo vběhne, tak se neznám. Budu zabíjet, ty vole, půl přes mrtvole. Fakt jako. Jsme tady zatím jenom 3 trapky, 2 trapky za chvilku přijedou. Kdo? Holky na spešu. Kolik? 5:30 a něco. Pičit. To je zatím vše z dnešního zpravodaje. Budeme se vám dál hlásit. Dobré ráno. Hlásíme se vám znovu. Tady vidíte trénink na schody. Takže přijďme teď. Ty neděláš až to! Hej, tak stejně na to nejde. Já nevím, kde to bylo. Já už nejde. Takže takhle. Všechny rozmetem. To vám teda říkám. Dobrý den, vítáme vás v dnešní zprávě. Už jsme o krok blíž. Dobrý den. Teď máme trošku strach, protože přišla Heně a tam neví, kam si sedne. A jestli si sedne na strašně, tak se neznám. Já mám většinou baseballku, takže Já to už taky řeším. Je 6:15, už se to blíží. Už jenom